Dobrý. No, dobrý čas. To jo, no. Nejhorší, já to nestihnu, aby byl vidět on i ty. To nevadí. Stihla, ale... Market! A už to bokáči, aby to ještě kudy. Tak jo, máš dát. Jo, no, ale to bylo jako divný. A teď už to nebylo tak dobrý, ten skok. No dobrý, už to ťopnu.